3, 2, 1. Jste na kanále Miss Nicole. A dneska jsme ve škole a naše učitelka se zbláznila do čista. A nevíme, co máme dělat. Takže dávejte like, odběr a sledujte až do konce. Je úplně praštěná a nevíme, co máme dělat. Takže dávejte like, odběr a jdeme na to. A jsem tady s Bogdanem dneska. Takže jdeme na to. A právě teď můžete dát like a odběr. Už to říkám po několikrátý, ale YouTube to někdy maže, takže jdeme. Matematika. Nejdůležitější předmět ve škole. Čeština, chemie a různý takový blbosti jsou k ničemu. Matika, pochopil jsi? Jo, pochopil. A paní učitelko, já potřebuji na záchod. Ne, nepůjdeš na záchod. Matika je nejdůležitější. A neopustíte třídu do té doby, dokud to nedoděláme. Blbci, hnusný, nespaměť se to naučíte, poslouchej mě. Matika, nejlepší věc na světě. Je vám to jasný? A učili jste se vůbec v noci? Bogdane, my se musíme učit až do noci asi. Ona je mimo. Jo, ona je mimo nějaká. Jo, Bogdane, děkuju za záchranu včera. Jakou záchranu? Já už si to nepamatuju. Jo, asi tamto. Jo, o tom nebudu mluvit. OK, ale ta učitelka je divná, já nevím. Co s ní? Budem dělat. Rozhovor. Paní učitelko, matika je nejlepší. No si myslím, matika je nejlepší. A budete mít přestávku za chvíli, ale nerada bych, abyste opouštěli třídu. Běž. Lidi, dávejte like a odběr. Nicole, co to je? Ta učitelka se fakt zbláznila. Jo, Bogdane, ale s tím už nic neuděláme. Ona se takhle asi narodila. Asi jo. A není UFO náhodou? Co? Proč by byla UFO? To myslíš vážně? Děláš si srandu? No, tak je divná, co když je UFO. A takhle lítá v talíři. Znalosti má, vzorce a ona všechno umí. Co s ní je? Já nevím, prostě je divná a všechno ví. Já ji úplně nesnáším, je to nesmysl. Jo, je to všechno nesmysl. Co to je? No, to ti radši říkat nebudu. No, snad to překoná. A je to dobrý, ne, to jídlo? No, a proč mluvíš o jídle, sakra? Vždyť jsi tlustej. No, jídlo je dobrý, ale jdem. Jo. Bogdane. Čekej, mně se tam ani nechce. Jdeme se na ní kouknout přes dveře. Miluju matiku a jsem ufon. Co to s ní je, Nicole? Já nevím. No to nevím ani já, ale jdem. Dělej rychle. Jdem to říct řediteli. Ne, musíme to udělat sami, nejsme tak hloupí. Jdem se schovat. Nicole, ona je divná, ona je UFO. Teď to sama řekla. A tady nás nenajde a asi má paranormální jevy v hlavě. No nevím, ale tak ona je prostě divná. No, tak já nevím už. Musíme napsat na papíry. Matika je nejhorší, tělocvik je nejlepší. Jo, mám radši i češtinu, než tady to. Já se zblázním za chvíli, až mi bude kour z hlavy. Já už to nedávám. Bogdane, prostě zdá se mi to, nebo je fakt ufon?
Ne, nezdá se ti to. No, tobě se to zdá asi. No, nezdá. Je prostě UFO, jdem to napsat. Já jsem tak tlustej. Jdeme. Vezmeme si boty a jdeme pryč ze školy asi. Vy chcete utíct ze školy, tak to se vám nepodaří. Mami. Jdeme pryč. Mami. Tady jsme v bezpečí, ale zdá se, že se teleportuje. Není to obyčejná učitelka, je postižena. Já vím, ale tak co s ní? Ona se teleportuje. Nebo se mi to zdá? Ne, Nikol, nezdá se ti to. Bogdane, jsme tady. Dělej. Jdem do třídy. Ne, jdem do tělocvičny. Tak, a tady jsme v pohodě. Proč jsi chtěla do třídy? Nevím, tam je to taky bezpečný. Super velmoc. No, co to meleš vlastně, Niko? Já nevím, já jsem nějaká divná. No, ale tak ta učitelka je praštěná a naše všechny videa jsou nejlepší. A nevím, co jí je. Já nevím. Co? Všichni jsou divní. No, ty, co s námi natáčeli, jsou, no. Jaký? No, ty, který s náma natáčeli, třeba doktorka. Jo, pro mě. Tak, nevím, co jí je. Hele, vymyslíme nějaký plán, musíme jí zabít nějak. Ale ne, to radši ne. Musíme prostě udělat ty papíry a napsat to. A nebo ji svážeme. Nikol, ty jsi dobrá. Hele, Bogdane, tak jdem na to? Jo, skvělý nápad. A já? Ty? To uděláš taky. A jaký? Teď jsem dobrý. Jsem Indián. A obsadit všechnu zem. Jdeme tě obmotat. Lidi, ona je fakt divná, takže pojďte s náma a budete se koukat. 2 + 2 rovná se 3, což je nesmysl. Takže první papír. A tam máme další. A to je špatně 2 + 2 + 3. A kolik je to správně, napište do komentářů. Pak tady máme dělit nulou nejde. Takže je to divný. Jo, a teď sem dáme izolepu, aby se nachytala. A když přes ní půjde, tak bude celá od izolepy. Tamara Strašilovna, pojďte. Jo, dělejte. Co? Kdo nenávidí Matejko? 2 + 2 + 3, co? To je 4. 2 + 2 není 3. Rouhaní. Co? Dělím nulou? Vy jste hrozný. To nejde. Matematika, fuj. Já vás tak nesnáším. Proč mi to děláte? Vždyť jsem vám nic neudělala. Dvojkařka jsem. Miluju tělocvik. Cože? To si dělají srandu. Já je zabiju. Jenom oni teď tady jsou. Matematika je nejlepší. Já už se zblázním. No. Zabili jsme ji? Ne tak docela. Ale jdeme ji obmotat. Pojď, Nikol. Co jí je? Co to má na obličeji? Proč jste mě přivázali? Svázali mě? A kdo mě svázal? Hned to řekněte. My ne? My ne, vůbec. Ne, vůbec jsme to nebyli my. Jo, byli jsme to my, jste zlá na nás.
A proč takhle nadáváte? Nenávidím dvojkaře. Vy máte samý dvojky na vysvědčení. Nejsem obyčejná učitelka. Protože na jiný škole si ze mě děti dělali srandu. A byli strašní. Nesnášeli matiku, ale věznila jsem je ve třídě, takže si to zasloužili. A mají smůlu. Proto jsem tak divná. Hele, co vám je? Nic mi není, nekoukej na mě, ale rozvažte mě. Hned. Já miluju TikTok a jestli vy ne, tak jste divná. Fuj, dvojkařko jedno. Co si myslíte? TikTok je dobrý. Já nesnáším TikTok. Ach jo, jenom matiku. Rozvážeme jí, Bogdane. Jo, dělejte, rozvažte mě. Nikdo tě rozvázávat nebude a TikTok je hrůza. Není. Psát nebudu. Pusťte mě. Já vás mám ráda. Polepším se. Už nebudu zlá. No, já ji nebudu pouštět. A jestli ty, tak... Hele, musíme ji pustit, Nikol. Podle mě už bude hodná. Co? Nebudete? Taková? Budete? Prosím. No, tak ji rozvážeme. Ale ona je UFO. Já jí nevěřím. No já jí taky nevěřím, ale zkusíme to. Necháme to být. To jste neměli dělat. Já vás tak nesnáším. Tak. A vy, jestli koukáte na tohle video, přijdu za váma, kdo nejsou přihlášení k odběru. Bogdan, já se jí bojím, my jsme ji neměli pouštět, jo no. Takže dávejte like, odběr a čau.